Výjezd na Mangard. Kočapuj Mangard. Řidička. Šašek. Radši se pochval, co si mi dneska na raňajky dal. Ruská silnička, výborný tu nějakový sandvič. No. Neodřete zrcátko, ty skály vpravo. Aspoň motorkáři. Kam jedete tak brzo, ty vole? Ten se tváří. Serus! Čuje, veď mi zakýval, jo. Krásný. Teraz budeš točit až na vrchol? Ano. Asi jde něco velké, tam to auto jde stať. Jde stať. 15% stoupání, to je asi docela dost. Podle průvodce se jedná o velmi úzkou silničku, kde je problém se vyhnout, to je zákaz vjezdu. Rally Mangard? Ty vole, co bysme dělali, kdyby jelo auto? Já bysom jako vždy křičala, ne? Už jede. Co mám robit? Tady asi tadyhle najít co nejvíc. Ne, on ti tam asi čeká. On čeká. Planí na Mangard. Tady si můžeš koupit sýr. Díky, ujo. Maďároš. Vidíš, jaký jsou hodný. A teraz? Aha, tady budeme platit ekologickou taxu. A on řekne, že je to zavřený. Mohl by si se s ním porozprávat? Tak jak se ti líbí na Mangardu? Tamhle je skalní okno. Tam je Slovinsko. Tam je Stupík, hraniční. Tam je Itálie. Krásně slunečno. Je tu zima, co? Romeček taky, ale Romeček se trochu bojí. Je to tu mazec. Taký selfiečko. Taky ne. Tady nás to svoukne. Nejdůliš. Tatičko, nechoď tam, prosím tě, můžu tě prosit o něco. Netrápit tě. Já užiju kvůli tebe. No užij, ale tak choď na sraz, když fouká, víte, tě to svoukne dolů. Svoukne do té opory větru a poletí. Takový, jedinu, tadyhle jeden má pomíček hned. Ovečky, bé. Musíme čekat.
Můžeš jíst. Počkej, jde tam Zlína. To není zo Zlína. Ne, to je jiný auto. Aha, on má zombie na sebe. A fakt doufám, že tu vědě všetci, že tu je jedno smerka, ale u mě jebně. Ty to točíš? Jo. Nemůžeš mu připravit na to, že se točí? Tohle je masakr, tak dneska jsem si už nadělal taky do kalhot. Asi 5krát. Tu se stretněme už, ne? To kam jde? Já si na ní kolečko tady, já nevím, co dodělat. Neví, kudy má jet, nebo co? Můžeme jíst? Ano, snad jo. Koče na Mangartu. To je to, kam si mám mal pozvat na koč. No tak si tam měla zapadat, tak tam dojdeme pěšky ne. Z parkoviště. Určitě, já nemám vůbec chuť v tomto počasí, dajte si dávat. Jaký je počasí? Vždyť nikde sníh nepadá ještě.